Tak schválně. Máme tady článek. 2000 severokorejských vojáků se přesouvají k ukrajinským hranicím. A tady co se to zdá být dramatičtější a dramatičtější ohledně těch severokorejců. A já jsem si říkal, že by bylo dobré si to zase trochu prodiskutovat. Takže co se tady děje? V první řadě opět, co znamená přesouváním k ukrajinským hranicím. To, co je důležité tady zmínit, je, že ty severokorejští vojáci jsou především v tuhle tu chvíli na východě země. Jo, to znamená, že v podstatě tam, kde máte Severní Koreu, což je relativně, samozřejmě velice, velice na východ, jednoduše řečeno, tak oni, samozřejmě, když budou trénovat v Rusku, tak to neznamená, že existuje jediné místo v Rusku, který je ukrajinská hranice. Ne, znamená to, že oni budou z větší části samozřejmě daleko na východě. Což potom následně znamená, že pokud slyšíme, že se přesouvají na západ, není to tak divný. Jo, jakože od základu můžu říct, ne, nebylo by tak divný to, že se přesouvají na západ, protože ono jako není úplně moc jiných míst, kam jít. Samozřejmě mohli by zpátky do Severní Koreje, ale můžeme předpokládat, že to není úplně ten směr, kterým oni se vydají. A to, co je tady další nějaká zajímavá možnost, tak je samozřejmě to, že bylo zmíněno, někteří mailblogeři opět informují o tom, že prý tito severokorejští vojáci dostávají, a teďka se, dostávají pasy, jedna z těch, musím to trochu lovit z paměti, ale je to jedna z těch v podstatě nezávislých oblastí prostě v rámci Ruské federace, to znamená, že oni dostávají ty svoje, teda jako dostávají pasy, a víte, co je to pasy samozřejmě, dostávají pasy, což znamená, že v podstatě, kdyby byli zajatý, takže by se dalo předstírat, že v tomto případě to nejsou ani náhodou to nejsou Severokorejci, ve skutečnosti se jedná o nějaký ty, občany ruský federace. Samozřejmě, tady se můžeme dostat hnedka k té druhé části, protože někteří začali vyhrožovat tím, a teďka někteří začali zase, je to v rámci toho informačního prostoru se mluví o tom, že by Jižní Korea mohla vyslat své vojáky. Ovšem, a tady je to zase to, co jsme říkali xkrát předtím. Vyslání vojáků není to samý. Máte tady tu situaci, kdy můžete říct, že se vysílají vojáci, kdy to znamená, že prostě jdou vojáci se zbraněma, aby prostě stříleli jeden na druhýho. To je jedno vyslání vojáků. A pak máte vyslání vojáků v rámci zpravodajských služeb. Což je, můžou to být nějaký poradci, můžou to být nějaký teda zpravodajci, kteří analyzují situaci, můžou to být prostě nějaký teda speciální síly, které zase přicházejí s nějakýma informacema, ale ne nezbytně, že by přicházeli s tím, že bude někdo kineticky bojovat proti někomu jinému. Jo, nikdo nebude nezbytně útočit. No a tady v tomhle případě to, že se mluví o těch jihokorejských vojácích, pokud by k tomu mělo dojít, s největší pravděpodobností jde právě o ty vojáky, který v podstatě jsou z největší pravděpodobností by to byly zpravodajské služby. Jo, protože řekněme si upřímně, za předpokladu, že by tam byli severokorejští vojáci, kdyby skutečně útočili, a zvlášť pokud by to byli severokorejští vojáci s pasama jiné země, tak si myslím, že by bylo asi dobrý, kdyby tam byl někdo, kdo mluví korejsky, že jo? Kdyby tam byl někdo, kdo potenciálně takovýhle lidi může vyslýchat. A kdo by na to byl asi lepší než jeho Korejec, když má získat tyhle ty informace. Jo, takže pro mě, když člověk potenciálně slyší, že by poslali jeho Korejci prostě vojáky, tak to nezbytně neznamená, což zase znamená to může různé věci, a může to klidně znamenat, že by tam vyslali ty vojáky, který by měli udělat nějakou kinetickou teda odpověď, ale spíš bych odhadoval, že by to byli zpravodajci. Jo, zase, situace může vygradovat, situace se může posunout, situace může nějakým způsobem eskalovat. Není to o tom, že by prostě neexistovala teda možnost, že by se tam objevili skutečně jihokorejští vojáci, kteří by skutečně útočili, jenom když se potom bavíme v tu chvíli takhle, jak to je, tak dává víc smysl, aby to byli ti nějaký zpravodajší prostě speciálové, který řeší tyhle ty věci, který by potenciálně byli schopný řešit nějaký výslech, nějaký prostě zpovídání těch severokorejců. Další věc, která je zmiňovaná, a tady si myslím, že tohle je jako docela důležitý v tom, že prostě když se bavíme o severokorejských vojácích, myslím si, že často padají takový ty představy o tom, že ve skutečnosti severokorejští vojáci jsou teda jenom trénovaní na to, aby pochodovali prostě na nějakých přehlídkách a ne k tomu, aby skutečně dobře efektivně bojovali.
A to znamená, že jakmile přijdou na bojiště, tak buď jako se hnedka vzdají, nebo prostě budou neschopní, nebo tak. Já myslím si, že tohle je představa, která není dobrá. Ne kvůli tomu, že by to tam mohlo se stát. Myslím si, že to není představa, která je dobrá kvůli tomu, že to prostě dává až moc, snižuje to až moc jako potenciální nebezpečí, nebo prostě jako podceňuje to určitě tu situaci. Je až vždycky lepší to brát samozřejmě nějakým jako způsobem, který by byl, neříkám, že ten jeden je jako racionálnější, ale myslím si, že pesimističtější pohled na věc může v tomhle ohledu být jako lepší. A ta další věc, kterou bych tady ještě přihodil, je, že jelikož se má jednat o speciální síly, a tady samozřejmě zase, co znamená speciální síly, jestli si pamatujete z začátku války, když bylo zmiňovaný, že prostě nasadí v rámci této speciální vojenské operace, takže tam nasadí ten, jak se to jmenuje, Kadyrov, ano. Kadyrov, že tam nasadí prostě nějakých 70 tisíc speciálních jednotek prostě ze Čečenska. Což byla samozřejmě totální hovadina, ale zároveň, jakože prostě ten název speciálních jednotek někdy může být jako docela zavádějící. Hlavně, když říkáme prostě speciální jednotky, zdali to teda skutečně znamená, že to jsou nějaký speciálové, anebo zdali to prostě znamená, že to jsou lidi, kteří jste nazvali speciály jen proto, aby to vypadalo dobře na papíře. Tady jde ale o to, že můžeme teda předpokládat, že to budou nějaký jednotky, které by mohly mít nějaký speciální výcvik, ale to hlavní jako nebezpečí, který se často zmiňuje v rámci právě těch severokorejských jednotek, tak je vlastně to, že to není tolik o tom, že by měli být tak skvěle vysvědčený, a tohle to zmiňoval i Ryan Backbeth, což je tvůrce na YouTube, který má zkušenost právě s nějakým jako jednak informačním bojem, dezinformacema, a je v podstatě jako zpravodajec částečně, teďka už není teda zaměstnaný v armádě na této pozici, nebo je občas zaměstnávaný to, tak v podstatě prohlásil, že není úplně jistota, jak moc dobře budou vytrénovaný, jaká by ovšem měla být docela jistota, jelikož to prostě vyberete jenom určitý síly, jejich disciplína by měla být vysoká. Jo, to znamená, že to může být banda neschopných lidí, kteří nejsou schopní strefit prostě stodolu, ale neměli by to být lidi, kteří se snadno vzdají. Jo, jakože pravděpodobně nebudou vysílat právě nějakou skupinu těch severokorejských vojáků, který z ničeho nic, prostě ve chvíli, kdy poprvé uslyší palbu, tak by prostě se vzdali. Spíš by, neříkám, že by to měl být nějaký extrémní fanatismus, ale pravděpodobně jako budou se snažit plnit ty rozkazy docela jako přesně. Což samo o sobě jako představuje nějaký nebezpečí. Jo, takže to není o tom, jako že by člověk to měl nějakým způsobem podceňovat. Zároveň byly teda nějaké informace, že do konce roku, teďka si nespomenu, kdo to přesně prohlásil, by mělo přijít nějakých 10 tisíc teda severokorejců, a zase jako dělo by to být na trénink, nebo na co by to mělo být, ale mělo by to být nějakých 10 tisíc. To, co je tady ještě bych tady přihodil, teda dále, tak se nejen hovoří tedy o těch severokorejských vojácích prostě typického rázu, ale zároveň existují především, bych řekl, na Twitteru spekulace ohledně toho, zdali by nemohli být použitý nějaký severokorejští piloti. Protože prostě Severní Korea má nějaký piloty a některá letadla, který mají prostě rusové v tuto chvíli na skladu a nejsou moc používaný, tak jsou zároveň letadla, který používá severokorejská armáda. Především se mluví o MiG-29, případně SU-25. Tady je řada problémů. První problém je, že ty piloti nebudou nějak extrémně dobře vycvičený, protože letadla jsou drahý na provoz, letadla jsou drahý na to, že, jak už jsme si říkali xkrát, to letadlo nechce ve skutečnosti existovat ve vzduchu a každým tím letem se totálně kurví, takže to je rozhodně věc, kterou musíme brát v potaz, ale zároveň, a to si myslím, že je možná jako důležitější, ty stroje, který v podstatě má ruská armáda, tak jsou nějakým způsobem modernizovaný a efektivně ne, že by to bylo úplně jiný stroj, ale v podstatě jako ten trénink není úplně jednak jedný. Jo, to znamená, že z největší pravděpodobností, kdyby jako měli přijít severokorejští vojáci a začít lítat, spíš ne. Prostě jako spíš mi to přijde, tak jak já jsem to, ne, že bych to byl schopný nějak extrémně dosledovat, protože momentálně jako řeším trošku jiný věci, ale tak, jak mi to přijde, tak se zdá, že je to jedna z takových těch věcí, kdy prostě někdo na Twitteru řekne, že tohle by se mohlo stát,
A následně to jede takovou tou typickou prostě Twitterovou stonožkou jako lidskou, kdy vlastně se z toho vytvoří jako, že je to vlastně podstatně lepší nápad, než to je. Jo, jako, že to najednou jako zní jako podstatně vypracovanější nápad, než to by skutečně mohl být. A spíš mi tady přijde, že to je fakt jako že to je prostě věc, která prostě vznikla jenom tím, že to někdo prohlásil a někdo to bral vážně, když to možná neměl brát vážně. Takže severokorejští piloti, že by tam byli, stát se to může, neříkám, že se to nemůže stát se můžou různé věci, stát se může, že na mě něco teďka spadne, ale ta věc je, že spíš ne. Spíš si nemyslím, jako, že tady tohle je jako moc možný. Takže zase, co hlavně říkám, protože Severní Korea je teďka jako moje oblíbený téma, protože to je to hlavní téma, který jsem schopný sledovat a o kterém já můžu v tuhle tu chvíli mluvit bez toho, aniž bych porušil něco, tak vám řeknu, že mně prostě přijde, že takhle, že ta situace se samozřejmě může vyvíjet, může eskalovat a to, co já teďka prohlašuju, když říkám spíš ne, tak to neznamená, že v žádném případě garantovaně totálně říkám, že to se nemůže stát. Jenom tak, jak ty věci momentálně jsou načrtnutý, existují jiný výklady a ty jiný výklady mají větší pravděpodobnost. To je to, co říkám. Jano, samozřejmě může se stát ta nejbizarnější verze toho, co jako existuje, jenom v tuhle tu chvíli, tak jak ty věci jsou, existují mnohem racionálnější výklady toho, co v tuhle tu chvíli vidíme. A myslím si, že je tedy lepší jako postupovat nebo přemýšlet o tom spíš, přemýšlet o tom tímto způsobem. Což neznamená, že situace se nemůže změnit. Takže tak.